Sem dám. Tak. A. Ještě mám jednu. Sem dám. Pecka. 10 ropných pump máme. Ty bláho. Tu pojede bombičky trošku. Ty mě to má láká ještě udělat další díl, no tak já ještě půjdu chvilku hrát, když tak to rozpartu. Jo, koukneme se tady nahoru, co tady udělali. Jaký Kauflandy. Třeba dělníky. Já mám málo domečku nebo co tady. Když mi všichni lidi utíkají, že tu nechtějí bydlet, že tu mám strašně moc zločinců. Tak tu narva prachy do policajtů. Vlna kriminality. Co jsem to řekl? Kriminality samozřejmě. Ale tak makejte něco, dělejte. Já mám tady dole jinou práci. Sleduju tady ropný ložisko. A my kolik musíme vytěžit za den, aby jsme to... 9600, jo. Tak snad to dáme, snad to dáme. Starostovo dům, takže máme updatek, nemáme ještě. Bitch. Ale starostovo dům si přidáme. Někam hezky. Tady na úkor těchhle z těch chudáků. Všichni jsou veselí a šťastní, to je nádhera. Takhle. Tak a jsem zároveň, kdo mi bude bydlet tady v tom údolí. No, hold, vybral jsem si nemoc dobrou oblast. Tu hodně takových pahorkatin, no. A tak aspoň začnu stavět mrakodrapy a začnu bydlet mrakodrapy. Mrakodrapech. Uvidíme. Dajem to for fun, ne? Kolik máme ropy? Tyba jeden bomby. Ty mě teď mi přeskočil hlas už z toho, jak tady hraju dlouho. By mě zajímalo, kolik tam ještě toho je tuhle. To tady bychom měli zjistit, ne? Mikroorganismy, jo, tady ropa. Asi dost. Tyjo, ale pálí to strašně a koukám, že jen to i. Že energie stačí z elektrárny. A z plašky taky stačí, no máme jenom 10 000 lidí jakože, takže by to asi tomu odpovídá. Já se dám parky a tu chci lepší lidi. Postavte tady už mrakodrap nějaký. Onem, mrakodrapy chci. Vily chci. Tady vilu chci, všude chci vily. Ruse, vily se. Já vám, počkejte až bude 15, ty vole, ale lidi mi odcházejí. Ne, oni upgradujou, že? Doufám, že upgradujou. Doufám, že všichni upgradujou domečky, protože jinak budu naštvaný, protože mi lidi odchází. Lidi umírají. Já už to roste trošku, ale... Já nevím, jak jsem dostat víc lidí rychle. Ty hasiče musím pořešit nějak. Hol, budu muset počkat, až budu mít těch 15 000 lidí a až potom
jim koupím tu lepší. Ty ale hraju už strašně dlouho, mi přijde. Ty jo, asi ono. No, asi to bude rozpartovaný, takže si se nemůžete divit pak. My jsme to nestihli vytěžit. Zvyšování hustoty budov je důležité pro růst populace města. Hustější budova. Otevřu si zóny, jasně. Hodnotu pozemku, mapa hustoty. To je tohle? Nebo tohle? Ne, tohle. Ukazatel na každé budově udávají postup. Na dalších budou mít zelený ukazatel. Jo, jasně. Budou mít zelený ukazatel, to mají tamhle ty. A dál. Budovy však nebudou moci zvyšovat hustotu, pokud nebudou mít napojení na příslušné silnice. Otevřete nabídku silnice. Různé typy ulic podporují tři úrovně hustoty zastavby širší městské. Jo. Silnice můžete později rozšířit, ale z ulic už neuděláte městské třídy. Aha, jasně. Jo, tak to chápu. Aby mohlo vaše růst, volte ty správné cesty. Chcete-li stavět mrakodrapy, budete potřebovat budovy s vysokou hustotou. Jo, takže já tady dělám chybu jako svině, teď mi to došlo všecko. Takže mapu hustotu zalidnění, to bylo toto. A tady ta je, tady ty jsou na dobré cestě se zlepšit, takže. Ale něm už nemůžu dát to. Takže oni musí sami, ale tady ty mají lepší to. Vyšší hustotu. Tak, tady ten blok teda obstavím. Tahle třída tak je. No, nic. Fů, co se děje? Tyjo, 217 tisíc. Jo, ještě hodnoty pozemků si budeme taky trošičku zaobírat. Tady mají vysokou, mají kde? Vysokou mají tady, já tady mám obchodáčky. Ale já jdu tady zvýšit teda. Zvýšíme hodnotu pozemku v této oblasti. A zrostlo to radikálně. Fakt to roste ale. Parky dělají divy. Tak, ještě sem dám park. Za chvíli mi nebude stačit ta moje malá vodárenská věžička. Prodávej vodu. Neprodávat vodu, mám jí málo. Co je tohle za park? Aha, to je silnice, to není park. Ty seš debil. To byl fail. A už tam naměřoval vývod kanalizace. Nějaký průšvih. Asi nestíhá hovínka. Jo, jo, dáme ještě další. Glo, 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 hovínka, hovínka. Potečou k medíkovi. 9600, jo. A já mám 9562. Jak to mám udělat? By to bralo rychlejc a víc. Ty bláho. S tím bláznem si nic nezluč. Brr, brr. Garáž pro kamion. Je čas, aby konvoj vydal na cestu. Přidání garáže pro kamion zvýšíte objem nákladů, které se přepraví z obchodního depa k výrobcům a spotřebitelům. Tak jo. Tak já tam teda plná jenom. Ještě dva můžu přidat, tak přidám dva. Hele, už bych chtěl pod ty vole, zase mi spadly lidi nějak. Co se děje s těma lidma? S těmi lidmi. Proč mi klesá takhle to?
Já nevím. Ale to tu mám úplně naprt na postavený, no. Tady jsem to měl úplně jinak postavit. Tady jsem měl dát hlavní třídu tu, už tu městskou. No, ty víte, co myslím. Takže já to asi přestavím. Že bych sem dal už tu velkou, dlouhou čtyřproudovou. Vysokou hustotou chci dát sem. Tak. Jo. Pak ještě chci dát hustotu vysokou. Tady to chci upgradeovat na vysokou. No, no to je jedno, to stačí. Ale, hele, mrakodrapy první. Tady bych chtěl vysokou a... Tady je co? Je to něco důležitýho? Není. Takže to taky můžu probourat. A udělat tady taky vysokou. A měl bych začít myslet na školu a tak. Ty, ještě jsem se nedal žádný nemocnice a nic. Velký park můžu zbourat, já mám peněz dost. Tak, teď toto, sem, a i tady ty mezi, no, probouráme. To smáš určitě, to smáš, ale vysokých stromů nikoho nezajímá, taky nezajímá. A aby se mi tam vešel ten rakodrap, pičo. Tady jsem chtěl dát rakodrap. Ten široký bulvár jsem chtěl dát tady, ale tak asi ho nemusím dávat. Tak a teď chci z ulice s vysokou hustotou, touto takhle hezky rozdělím. Jo, to je bomba, to je bomba. Jo, přesně takhle jsem to myslel. Prostě New York City, baby. Stav, všude stav. Krása. To je ono, teď lidi, ale pojďte. Protože hodnota pozemku je tady ale strašně mizivá. No. Takže jeden parčík do bloku vždycky a vystačí mi to na tři, jo? Ale stejně se to moc jako nezvyšuje. Dobré, prostřední třídy. A ono se to možná jakože dá se dát takhle a... Tady už se začnou, jo. Ježišmarja, toto je šílené. S tím začínám být spokojený. Hodnota pozemku roste a ještě jsem se chtěl podívat na mapu zalidnění. Počkej, to je toto. Jo, tohle je dobré. A tady zatím nic moč, protože se tady nic nestaví ještě. Já i do ten park dal také debilně doprostřed. Asi nějaký media. Nějaký parky, takže parky tady ty. 96 lidí, vyšší toho hodně ústotu. Bude to ještě jeden. Tak. Proč tady není to? Tu ten. Velký, proč tady taky není tu ten velký?
Ježíš, voda dochází. Dochází voda. Budovy potřebují vodu. Dochází, tady je dost vodičky. Postane další vodárenský věže, jako to není zase takový problém. Tady je to na suchu, tady je špinavá voda. Takhle, to není zase takový problém. Yes, už tady máme ty lepší budovy. To se mi začíná líbit. Tady nemám doupgradeovanou tuhle silnici. Právě do upgrade. A nemám to rozblokovaný tady. Tenhle kousíček smažu. Jo, opuštění budovy nám doháje hned. Teče to dobře, vytěžte des, tak už bychom to měli mít ale otevřený. Petrochemie, jo. Takže centrum jdeme postavit, ústředí. Čemu to slouží vůbec? Pokud vám v žilách koluje ropa a srdce vám pumpuje letecký benzín, je vaše město připravené na výstavbu ústředí petrochemie. Prodejte ropu na světovém trhu prostřednictvím obchodního depa a odemkněte si vylepšení petrochemického průmyslu, například la rafinérie, abyste mohli produkovat pohonné hmoty a plasty. Plastics. Oh shit, teď jsem si křuplu hezky zátička. Je, tady mám nějaký problém v městě. Nedostatek pracovních sil, ale já se snažím stavět nový domy, ale oni sem nechodějí. No, máme málo obyvatel, když to srovnám s předchozíma dílama. Ale lidi by sem chtěli chodit. O tom žádná, ale nemám kam. Nemám kam je nacpat, takže já musím všude nacpat silnice. Ale já už teď točím vážně jak dlouho. A hlavně tady ten zadek nemá moc jakože ještě vymyšlený, takže se moc nerejžujte, jo? Potom, až to vydám, protože já pak padu na dovču, takže už to nebudu asi řešit. Proto si to teď takhle hodně přetáčím, abych... Je, to jsem nechtěl. Co smáš, medosaure? Všude, kde to jde, prostě. Všude, kde to jde, všude, kde to jde. Tak. Tady něco novýho. Mám dobré zprávy, starosto. Bohatý obchodník Shang Sim Lao vyjadřil zájem o naši ropu. Myslím, že na to tom chlapka můžeme udělat dojem a rozšířit pověst o kvalitě naší ropy. Potřebujeme však zvýšit produkci. Chcete ropu? Chce ropu už za 2 týdny. Těžíme. No tak těžte, vole. Rozšířte ropné rodisko. To prdele. Ale já už nemůžu rozšířovat, když už mám plno. Já už mám dosažený limit. Chápeš? Tak já nasadím další tono. Další ropní dložisko. Budou i petrochy... Co? Ups. Kde máme další ložisko ropy? Nahoře je to čistý, ale tady dole, hele. Tady dole ještě je ropy jako na hebánu. Tady to asi zbourám. Tak. Dám sem další ropu. Fuch, shit, to bude dobré město. Dnes mám rande za svoje město. Tak.
Tady je, sice je to takový hnědoučký, takže už to není nic moč, ale určitě to stačí, ne? Takže takhle jsem tam jenom. No, musí to být nějak připevněný, takže to dám sem. Oj, more, mi se to sem nevejde. Takový fail. Tak. Počkej, buldozerem tohle smažu. Tohle prostě je úkor. Na úkor našeho, naší firmičky. Dobré. Dobré. Dobré, pumpujeme ropu. Tyjo, jeden bomby. Jeden bomby jako Ivani. Tak, ještě toto. Hej. To je to mě disuje, vole. Hej, co máš za problém? Starosto, díky vaší pomoci je město Norwich Hill na nejlepší cestě stát se ropnou oázou. Až jde ropa, tam je v prdeli. To se hledu na to, jak bude těžké s ním setkávám tváří tváří. Na nejlepší, já už se to bylo nemoty, já bych ho nepotřeboval. Není rafinice. Dobré, takže jdeme dál. Vylepšete petrochemický průmysl, ale to musíme mít tady denní zisk. Ještě tady to bych měl potom zrušit a dáme tam další to, další ropnou kokotinku. Yes sir baby. Jo, ale nesmím zapomínat taky na město, život ve městě. Ale já už to dneska ukončím. Ah. Tak jo, já doufám, že se vám díl líbil, jestli ano, určitě lajkněte. Asi to je rozportovaný, takže se neděste, pokud to skončilo a začalo úplně nečekaně. A příště zase uvidíme. Ahoj!